Prozradíte mi vaše jméno? František Palko. Máte nějaké vzdělání? Obchodnou průmyslovku. Obchodní průmyslovku. Gramotný terista. Přijmu asistenta do ordinace přírodního léčitele. Požaduji znalost psaní na stroji, kladně vztah k přírodě, maturita z biologie vítána. Co z toho mi můžete nabídnout vy? Všetko, pokud mi dáte čas. Je mi líto, že jste vážil tak dlouhou cestu, pošlete mi sem dalšího. Pan Mikolášek, prosím vás. Živím ženu a matku. Nezlobte se, mám ještě objednané pacienty. Můžem vám ponuknout absolutní lojalitu.